Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom New Lands. Jejo, a co my jsme to chtěli vlastně dělat? Ona už je noc. Ne, večer. Je večer, musíme zpátky rychle, musíme utíkat, běžet po klusem klus zpět. No podle všeho, čím dále, nebo jako čím větší počet ostrovů projedete, tak tím jsou pak delší ty ostrovy, větší, je tam větší vzdálenost mezi jednotlivými těmi, řekněme, jako důležitými body typu portál a farmy a ty svatyně a tak dále, takže se nám to jako zvětšuje ten prostor, takže to bude v podstatě jakoby trvat i díl. Kde vzal tu my... Počkej, vrať to sem! No, proto. Tam se z ničeho nic objevila mince, z něho vypadla. Ty bláho. A on mi chtěl ještě vzít ten šmejt jeden. Tady teda nic. My... Vypadá to, že už vůbec nic. My vylepšíme. A pak budeme muset vylepšovat znova, protože potřebujeme, ono nám to přidá hradby. No a budeme muset vylepšovat. Tady. Z ničeho nic prostě vyrostlo. Z ničeho nic to tady vyrostlo. Tohle asi můžeme taky pokácet, že jo? Ne asi, ale asi určitě. A můžeme to, jak jsem to říkal tady, že bychom to prodloužili teda, no tady je to takový blbý neprodlužová. Hele, tady je ten portál strašně blízko, ale loď je vpravo. Teoreticky by to tedy měli znamenat, že molu je také vpravo, i když mi někdo kdysi dávno říkal, že to tak být. Strom. Že to tak být nemusí. My uvidíme, jak to tedy bude, jestli tomu tak skutečně bude, nebo tomu tak nebude. A... Další věc, čeho jsem si předtím nevšiml, což mi taky někdo připomněl. Už nemáme karavanu. Už nemáme tady pána, který nám dával zadarmo peníze. Jen tak prostě, pro srandu. Je to škoda. Bylo by to fajn mít zase. Je to dobrý příjem peněz takhle do začátku. Tady otázka je... Oni nejdou přes ten most. Oni prostě přes ten most nejdou. Což je strašně blbý. To je tady, když tady postavím farmu, tak to zmizne, že jo? Ty paloučky a ty králíčci a všechno. To tady prostě nebude. Ale, no, a myslím si, že by to jako vytěžovalo možná jako víc peněz, než ta farma. Těžko říct, jsou tady dva zase na druhou stranu. Ale asi ne, asi jako ve výsledku úplně ne. Takže si zase říkám jako, jestli není lepší tam teda prdnout tu farmu. Což teda bude. Ale jak ji ubráníme, že jo? Jak tu farmu ubráníme? Farmu ubráníme, tady je farem. To je paráda, ale jak to ubráníme? Tady není kombinace zeď věž. Tady je vždycky jenom věž. A pak až někde v dáli zeď. To je moc daleko už. Stavit takhle 2 kilometry daleko obrané postavení. To jako hoši... To bychom měli problém se zásobováním asi. No, tady je zeď. Ta zeď. A... Čtvrtý. A kdybychom nám chtěli postavit, že jo, tady zeď a věž, tak bychom museli zbourat ten tábor, což je super, protože bychom neměli kde verbovat lidi. No, my budeme muset asi... Oni fakt nechodí. Oni čekají ty blbci, ty lučištíci, až ten králíček dojde tam. To je blbý. To se mi nelíbí. Už je noc. Zatím nic neděláme, zatím v podstatě plánujeme. Jak to co nejlépe udělat. A jak to do příštího dílu co nejrychleji zapomenout. A pak zase plánovat. Jo, ono by to chtělo hlavně upgradeovat ty zdi, co? No, teďka snad nějaký mega útok ještě by být neměl, něco asi přiběhne. Rychle se schovej králíčku, ať tě nezabijou, ať tě můžu zabít já.
Palte! Pál! Teď pál! No, ale ne do té naší palisády tady. Ňoumové. Dobrý, to bylo asi všechno. Tři. Tak si, no, víte co? Tady byl taky nějaký lehký útok, evidentně to vypadá poškozený. Dobře. Postavíme, vylepšíme. A máme super opevnění, máme věže, máme všechno, co jsme potřebovali. To je paráda. Tím bychom měli odolat tomu útoku. Jak je to tady? Tady je věž tady. Tady je zeď. Teda zeď, tady je věž. A tady je... Hele, víte co? My to přesuneme asi semhle. Že by to byl tygl? A nebo víte co? My tam postavíme tu farmu zatím takhle. Třeba nastřádat nějaký peníze, protože budeme potřebovat upgradeovat ještě. My musíme zničit ten portál vlevo, to je jasný, ten je nejblíž a ten nám bude bránit v rozvoji. Ale my potřebujeme prvé... Postavíme farmu tady. Tím se teda sice zbavíme tohodle, to ještě je bohužel. Ale postavíme jenom první level té farmy, tím pádem ti farmáři budou odcházet pryč. Vždycky na večer, takže by neměli zemřít, pokud ty jsou úplně blbí, jakože asi občas jsou, ale to bude muset hold nějak risknout. A hoši, hele, pěšte, šup, tam je to zelenější, tam ta travička chutná líp, šup, pěš, utíkej. Ach jo. No, a teď potřebujeme ještě naverbovat farmáře, co? To by taky nebylo špatný. Jeden, dva. Vezmeme dva farmáře. Pište farmařit! Teď stojíte a vokouníte. Oni vokouní a stojí. Oni nejdou farmařit normálně. Hele, ono to nezmizelo, to je za prvý. A za druhý nejdou farmařit. Proč nejdou farmařit? Běžte farmařit. Oni nejdou. Co dělám blbě? Nic nedělám blbě, takhle by to mělo fungovat. Ještě jdem naverbovat, tam určitě někdo bude. Tam už se zase určitě respawnuli. Respawnuli se, ano, oba dva, super, tak rychle to ještě stihnou dojít. Jsem ti to vzal, sorry. Půjdeme, půjdeme naverbovat ještě nějaký lůčišníky. Kolik máme lidí? Volných. Kde jsou farmáři? Říkají, že tam stojí ty farmáři. Nebo zašli farmařit už. Ne, oni tam stojí. Že by ta farma byla na prd? Ne, tady jsou. Ty, ach jo. Tady je... Jo, dva tady máme, takže naverbujeme dva. Tam ty dva si necháme v zásobě, kdyby náhodou něco. Tady je jenom jeden lovec? Tady je jenom jeden lovec. A druhý lovec, dobře. Dva lovci jsou tady. No to je lovec. To je lovec měsíce. Hele, třetí lovec. Tohle je lovec měsíce. Tady to je... Oh, sakra, ten tam naskočil. Takový akční. Tadá, tady jsem. Ach jo. Utíkej! Tak, máme postaveno. Krvavý měsíc není, jak to, že není pátý. Ono to je asi náhodně fakt. Asi to je fakt náhodně. To byla dobrá salva. Výborně. Zničeno, zabito, popraveno všechno. No, tady je problém, že já tady postavím zeď a věž a zmizí mi tohle z toho. A oni to docela dobře tady řešejí, ty naši lovci. Co mi líbí. A vykácíme to dál, hele. Vykácíme to tady dál. Ať se nám to tady zvětší. Co ten portál, co s tím uděláme? My ho zničíme, my musíme zničit. My tam ale nemáme, kolik tady máme rytířů vlevo? My tady máme jednoho rytíře vlevo, co ten to nezničí sám. Nebo jako nezničili, protože oni by toho rytíře asi zabili dřív, možná. My musíme prvé upgradeovat to naše tady velitelské stanoviště.
a získat možnost verbování rytířů. Hele, a ty farmáři tam nejdou. Co se to děje, panečku? Co se to děje? Naverbujeme rytíře. Bychom měli mít volného jednoho joudu. Tady je jouda. Ale... oni tam nejdou. Cože? No proto. No proto! Ty vole. On byl totiž teďka, ještě než jsem začal hrát, tak vyšel patch nějaký. Víte co? Tak jsem si říkal, jestli náhodou se to nerozbil, ta hra zase. Ale prostě tady nikdo jako nefarmaří, což je docela... jako blbé, já nemám peníze. Přicházím o peníze. A tohle je podle mě bug, ale. Tohle je podle mě bug, protože oni, ty střelci, by měli jít přes ten most, protože to přece není tak daleko, je to stejně daleko jak vlevo. A řekněme, tady už střílet ty králíčky. Tohle v té hře nějak asi nefunguje. Tady je prostě nějaký rozbitý, že oni, ty lučišníci, nejdou přes ten most, což je docela blbé. Dej to sem. A hlavně, co je ještě horší, je, že ti farmáři nejdou. Že ti farmáři nefarmařej. To mě jako trošku tady začíná děsit. Já jenom teďka doufám. Jo, teď je noc. Teď je krvavej. A to je nějaký posunutý. Šestej. To je takový... tak zblízka je tady vraždí, chudáky. To, a na dálku se netrefí, no proto. No nice, tyjo. Tahle levá strana normálně. Hele, hoši, radši už utíkejte. Ještě o tref. Tref se, ježišmarja, no proto. Dej to s... tak... že já bejt váma tak zdrhám. Protože oni asi brzo půjdou. Že? Portál aktivní není. Ale hraje nám zlověstná hudba. A jen tak mimochodem, proč ti stavaři nepokáceli ty stromy? Jako, chcete mi říct, že na nějakým dalším ostrově, že už jsme dál, že už jsme na pokročilý úrovni nějaký, že tady místní odbory v našem království zařídili našim zaměstnancům víkendy nebo něco takového, protože oni jako nepracujou. Útok je, dobře. Tak, útok jsme v klidu přežili. Paráda. Víte co, já bych mohl postavit katapult prvé. Protože, víte proč? Protože on půjde ten útok, jakože krvavý měsíc, když zničíme ten... Ježíš, jak lítají ty šípy, proboha. Když zničíme ten... Měsíc portál, už se mi to všechno plete. Tak. Počkej, tomu druhému to chci dát. Ježíš, můžete se tady přestat všichni motat? Je hrozný. No, asi, on už má asi plno. Jo, sakra, já nemůžu poslat, protože já nemám postavenou tady tu. Já nemám postaveno tady... No, teď je můžu poslat. Útok! Tak. Útočíme. Já bych mohl postavit teda, věš. Tady ještě vylepšit tu palisádu. Tak. Dej sem prachy. Ty sem taky dej prachy. Wow. Proč? Já přesto... No, a oni prostě nekácej.
Proč nekácej? Možná se bojí, jakože je to blízko toho portálu, tak jsem... To je jako jediný logický vysvětlení, který mě napadá teďka. Ty šípy, jak dopadají na ten portál, vypadají ale neskutečně neúčinně. Ale neskutečně neúčinně. To je, kdybych na nějakou bránu házel párátka. Jo, ale jako musím říct, že lučišníci teďka super, protože se trefují do těch, co z toho vycházejí z toho portálu. A ještě ani jeden nezautočil přímo na nás. OK. My se pak teda podíváme portálem dál. Teďka ale na nás asi půjde útok. Ne asi, ale asi určitě. Jaký zvuk. Já jenom tady udělám takový jako lehký průzkum. Hele, tady je tohle, co to vůbec znamenalo, sakra? Někdo kdysi říkal, a já už nevím. Je možný, že ten útok půjde zprava, ne zleva? Možný je všechno asi. Možné je asi vše. Já teda už jaksi to přeháním s tím. Tady je další portál. Tady je další portál. Prosím pěkně. No nic, vezmeme tady ty dva joudy. Přidejte se k nám. Máme cookies. A vrátíme se zpátky. Nic moc zajímavého tady není. Mohla tam být aspoň teda truhla. No vidíte to, já jsem teda očekával, že útok půjde... ta odplata těch démonů půjde zleva. A ona půjde asi zprava. To je moc drahý. Ten teleport, na to nemám peníze teďka. Teď se s tou ještě pobyli nějaký králíčky. Se vraceli. Oni na nás asi zautočili zprava normálně. Ten katapult zabil. Postavil víceméně zbytečně asi. Ne? Nikdo? Nikdo nikde? Nikdo nikde! Připravte se! Tyjo, dobře. Dobře ty! Salvy. To jsou salvy. Ne, to jsou lítající. Oni už lítají, lítající. Pau. Pau. Vy mi hodí. Počkej, možná ho naženeme. Ne, oni jsou dva. Zapte ho. Probol. Ty kráso. Kam zdrhají ty rytíři? To je neskutečný. Jo, oni... Oni zdrhají, to je tak blbě udělaný. Já myslím, že oni tam budou stát a budou jakože nahrazovat tu zeď, ale oni se stáhnou až sem pak v tom případě. A to je takový blbý. No blbý je to v tom, že oni se otočí a běžej a za nima až běžej ty lučišníci, to znamená ty démoni pobijou všechny lučišníky. A ty rytíři tam pak stojí jak idioti. Super strašně je, že nám nefunguje farma. To je strašně super. To fakt oceňuju. To se povedlo. To nevím teda proč, ale prostě to tak je. A strašně se mi to teda nelíbí. Další věc. My budeme muset normálně zřejmě asi postavit, zbourat tady ten tábor. Asi jo, hele. A postavit tady obranu, zeď a věž. A doplnit to tady těma farmama. Protože jsem nemusel ještě kácet ten poslední strom, no to je jedno. Protože to lovení na téhle straně je k ničemu, to nefunguje. A tahle levá strana to sama neuživí.
Hoši, tady byl taky útok, nebo co? Proč jsou tady bezdomáči? Penízky, penízky. Musíme vylepšit tady tu zeď hlavně, teďka. A naverbovat nový lučišníky. Tak, vylepšíme zeď. A jdeme verbovat lučišníky. Jo, to jsou ti dva, kteří přišli, jo, který jsem naverboval tam. Tak, naverbujeme dva, co? Budeme muset upgradeovat ještě tuhle tu věž taky, nebo všechny ty věže naše. No, jenže tohle prostě nefunguje, ta farma. Proč? Ten most to tady totálně dodrbal. Byla smůla, to je smůla na spawn. Já úplně přesně nevím, mám nějaký pocit, že to ne. Ty mapy nejsou stejný vždycky. Měly by se lišit. Něčím aspoň. Protože co jsem tak četl, tak někdo říkal, no, že se mu objevila mapa, že to bylo úplně naprt, že tam skoro nic neměl, takže bude to asi náhodně generovaný do určitý míry, ale když prostě vychytáte fakt pitomou mapu, tak máte docela smolíka. Jo. Kde jsou naši lovci? Lovci a sběrači. Bude asi klid, co? Teďka. Až je klid. Dobře. Tak. Potřebujeme vyřešit jednu zásadní věc, a to, že nemáme žádný peníze. Co to bylo? Na co střílíš? Ty vole, odkaď? Kde jsi to vzal? Čekaj, co tady dělá ten bezdomáč? Dobře, my jdeme... Ale 9, no. Ale neměla by být ta, ne? Neměla by být. Krvavý měsíc. No 9 ne, ale nemyslím ani jako toho 10. že by neměl být. Jediná možnost je to postavit tady, tu obranu. Tak, postavíme to tady a ještě budeme bránit. Musíme ještě naverbovat nějaký lučišníky. Musíme posílit tady obranu hlavně. Stavaři, běžte, utíkejte a jo, vidíte to, my musíme hlavně, ale to, víte co, my musíme. Možná lučišníci budou stačit, nevím. Ne, musíme si nechat, lučišníci budou stačit, musí stačit, my musíme stavaře, jednoho asi, a musíme katapult. Katapult musíme, no jo, ten je důležitý. Ten tam minule fakt scházel. A bankéřovi bych mohl dát peníze, co? No, jenže... Já bych mu mohl dávat i peníze na noc v podstatě. To je ten princip asi, že jo? Že prostě v noci mu dát prachy a těch 10 zlatáků a mi to pak ráno vrátí i s úrokama, ale... To bych si na to musel vzpomenout taky někdy. Jo, to bych si na to taky musel někdy vzpomenout. Tak, jo, no, co? Já bych pak chtěl zkusit ještě postavit jakože věž, takhle třeba před hradbama, postavit pár věží, jestli to, víš, no tady jsou tři, no. Jo, ono to asi mít nějaký extra úplný vliv nebude. Uvidíme, ale uvidíme to až příště, protože už je dneska konec, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry. Ne Total War, The Kingdom New Lands. No, my se uvidíme, jako vždycky příště. Tak čau.